Tak samozřejmě jsem nesmírně šťastný za to, že jsme vyhráli. Myslím si, že jsme podali velmi dobrý výkon a že jsme vyhráli zaslouženě. Myslím si, že nám hodně pomohlo na to, že se hrálo, i když za deště, na velmi dobrým terénu, což našemu mužstvu vyhovuje a tímto bych chtěl pochválit a samozřejmě dodá jim to sebevědomí do dalších soubojů, protože nás nečeká v závěru sezóny nic lehkého. Soupeř byl fotbalovších tam v tom přechodu, měl dobrý přechod do útoku, tam nám to zlobilo, no, ale vedli jsme 1-0, za stavu 1-0 jsme tam měli ještě jednu loženou šanci, no, tu jsme neproměnili. A potom během těch 6 minut nechali jsme soupeře obrátit před poločasem na 2-1. No. Po půli jsme se snažili něco s tím utkáním udělat, ale penalta 3-1, to už potom už to bylo těžké. No. Tak je to určitě škoda, hráli jsme, vrtili jsme na soupeře dobře, těch prvních 10-15 minut jsme k ničemu nepustili, potom přišel gól a je škoda, že to takhle soupeř otočil do poločasu, dvě individuální chyby vzadu a poločas byl 2-1, pak druhý poločas taky se nám vyvedl dobře, jak poločas první, ale nedokázali jsme proměnit šance a doplatili jsme na to, že soupeř ty šance proměnil, no pak ke konci už to byla taková spíš křeč a je to fakt škoda. Mohli jsme doma vyhrát, mohli jsme proměnit šanci ještě v prvním poločase, nestalo se tak a soupeř to potrestal, no. Tak ta první situace, to byl vlastně vybojovaný balon ve středu hřiště, přihrávka na levou stranu z našeho pohledu, centr, a pak jsem to tam vlastně trochu náhodně hlavou trefil na zadní tyč. Druhý gol byl, kdy vlastně přihrávka křižná ze středu hřiště na pravou stranu a dával jsem to na zadní, no, a měl jsem taky štěstí, protože to brankář nevyrazil. Tak určitě pro hráče to je povzbuzení, protože v posledních dvou kolech jsme dvakrát remizovali, z toho v tom domácím utkání jsme měli dvoubrankový náskok, který jsme neudrželi. Bylo to v týdnu vidět na hráčích, že to na nich trošku leží a jsem rád, že jsme tohle utkání konečně zvládli i výsledkově. Soupeři blahopřeju k vítězství a to je tak nějak všecko, co bych tomu řekl v rychlosti.